Charita Česká republika zastřešuje síť sociálních, zdravotních, terénních a poradenských služeb po celé České republice. Spolupracuje v rámci mezinárodní sítě Caritas Europa a Caritas Internationalis. Jmenuji se Jitka Jandáková a jsem vedoucí ekonomicko-správního oddělení v Charitě Česká republika. Vzhledem k tomu, že naše organizace poskytuje služby po celé České republice v zahraničí, tak jsme řešili řadu cestovních výdajů, takže jsme hledali efektivní nástroj pro zpracování služební cest a vyúčtování. Mě tam stručně řečeno štvala neefektivita práce a ta spočívala zejména v tom, že zaměstnancům, kteří jeli na služební cestu, tak vyplnění Excelového souboru na služební cestu, žádosti, vyúčtování trvalo spoustu času. Nepoužívali aktuální formuláře, nedodávali účtenky, dodávali to pozdě. A potažmo tudíž to obtěžovalo nebo komplikovalo práci mým kolegům v ekonomickém oddělení, kteří teda museli to kontrolovat, vracet k doplnění, čekali na to. Takže zase shrnuto neefektivita práce. A když pracujete s dotacemi a projekty, tak veškeré procesy, které zdržují vyúčtování, tak jsou komplikované. Zavedli jsme docházkový systém a hledali jsme systém, který je kompatibilní s tím docházkovým systémem. Prošli jsme výběrovým řízením, prověřili jsme asi 3 systémy a rozhodli jsme se pro FIDU. Probíhá velmi operativně, my jsme se ještě posunuli dál. Jsme FIDU propojili s účetním softwarem napřímo, dříve jsme exportovali z FIDU, teď už nám to tam jde samo přes API, takže probíhá poměrně dynamicky a bez papíru. A vlastně vnímám to, že zaměstnanci mají čas na svoji práci místo toho, aby papírovali, vyplňovali formuláře. Samozřejmě byla to změna, ale byla to změna, která byla žádaná od spodu, takže přesvědčit zaměstnance na to, aby se naučili nový systém, nebylo tak složité, protože sami vnímali, že dosavadní systém jim nevyhovuje. My jsme ho zavedli loni 2021, pilotně jsme s ním začali pracovat na pár zaměstnancích, zavedli jsme 1-2 karty týmové, zkoušeli jsme to a postupně jsme vlastně začali přidávat uživatele téměř všechny. Takže zhruba tak už rok určitě máme s FIDU zkušenost a povedlo se nám tuto zkušenost převést v rámci sítě mezi arcidiecézní a diecézní charity. Ta dlouhodobost je pro charitu hrozně významná, protože my letos vlastně slavíme 100 let, kdy v podstatě z lásky k lidem pomáháme v různých oblastech, kde jsou lidi nebo potřebují v nouzi pomoci. V nouzi potřebovali pomoci naši zaměstnanci, dostali FIDU a zpětná vazba teda je od nich perfektní. Pomáhá to nejenom jim při zpracování žádosti, při archivaci těch účtenek vlastně okamžitě přes aplikaci, tak jim to pomáhá v tomhle hodně. Charita Česká republika je moderní profesionální organizace, která používá nástroje, které prostě jsou kompatibilní s 21. stoletím. Je to dynamické, operativní a bez papíru. Automaticky.